Ahoj, já vás vítám u další pařby. Koukal jsem, vybral někdo jackpota. Tohle to je Fortuna. A tam to bylo taky Fortuna, těch 400, takže někdo vyběhl jackpota. Každopádně dneska zde máme tisícovku. Zkoušel jsem nějak řešit zvuk, jestli to bude v pohodě, nebo je to šumně, to uvidíme. Já se s tím tady nějak budu hejat, snad to nějak vyřeším. Dám to za 10 a dáme to na auto starta. Máme tady čerta káču. Je to 3 válec, pak je čerta káča cesta peklem, to je 5 válec, jo pěkně, máme plátínko. Tak kolik? Tak extrémně velký balík to není, teda na to, že to je plátinko za 5,15 na sebe. Jo, to tak odpovídá. Káčka, vy za víc, jsme za 20. Za tu pětku tady budeme teda až asi do... Aleluja, máme další plátinko. Wow. Já to nedal pálo za tu pajdu. Přemýšlel jsem o tom, že to zapálo, zapadne zase opět a keď si mě, ale no nic. Třeba by to ani nevyšlo, no. To ví. Zkusíme tak za 30. Tak pojď, toč se. Dvakrát plátno a jsme v mínusu. To se jako zatím, to se mi nelíbí. No, hezky. No, 240, hezké, hezké. Škoda. Tak pojď. Tak. Třicet řeky, máme za 40. Tak dávej. Hezky. To šedé. Pojď, pojď. Pojď, káčo, káčo, pojď. No, už jsem to jako viděl hodně špatně. 280, začal jsem. 165. Dáme za 20. Uvidíme, co tady vykouzlí a nevykouzlí. No a to, že jsme chytli dvakrát plátinko, tak jako jsme těžce v mínusu. Když se sáskáme, máme plátinko a ček. Kolej, ik, 3, kolik je za řadu? 120! Hezky, hezky. Káčka.
to už je hezký, když jako padne pátý kolo. Tak pojď, Káčo, Káčo. Máme opět Bčka. Tam Káča, zase to šede. Hezky. Další plátno. To je jiný. Zjelíte ty plátna. To půjde. 11 v pusu. Vidle? Ne, jo. Tak pojď ty pekelňáku. Káča tam je. Já to dám zapadé. Tak pojď. A hovno. Jo. 200. Kača. 1000. Wow. Tak pojď. A už to kácím. Ne, mně to stačí to pětikolo navíc. Takže mi to stačí kašlo na to. Tak jo, já doufám, že jste si to užili. Bylo to fakt hodně zajímavý. Až čajovný celý. I s tou sáskou a se vším, teda já tady tu čertakáč jsem snad hrál poprvé, jinak jsem hrál pěti válec. No nic, uvidíme se u dalšího videjka. Lajkujte, odebíjejte, sdílejte. Mějte se, čau.